Tento týden byl zahájen odběr vzorků povrchové a podpovrchové vody v rámci projektu Monitoring ekologických zátěží v Kopřivnici. Odběry budou probíhat po dobu 3 let až do jara roku 2015 na 9 lokalitách v Kopřivnici a v jejím okolí. Podle projektu měl monitoring starých ekologických zátěží stát 915 tisíc korun. V soutěži pak hydrogeologická firma AQD Envitest SRO vyhrála s nabídkou v hodnotě 555 tisíc korun. Zakázka je hrazena z rozpočtu města. Monitoring navazuje na předchozí průzkum dotčených lokalit, realizovaných v letech 2009 až 2011. Analýzy doporučily sledovat dlouhodoběji stav a složení vody v okolí skládek. Je to vlastně práce, která pokračuje a navazuje na analýzu rizika, která byla zpracována v roce 2010. Jejím výsledkem byla nějaká informace o kontaminaci a o rizicích těch skládek, které tady existují, a my nyní monitorujeme vývoj toho znečištění. Vzorky budou odebírány na 37 vrtech a po dobu 3 let v půlročních intervalech, vždy na jaře a na podzim. Vzorky podzemních vod odebíráme z hydrogeologických vrtů, které tu vlastně vytvořila firma, která zpracovala analýzu rizika. A odebíráme vzorky pod vrchových vod z podobných vodotečí, jako je tady tato. Cílem monitoringu je ověřit, zda i v delším časovém období, než obsáhl první průzkum, nedochází k vyplavování nebezpečných látek ze starých skládek, které by mohlo znamenat ohrožení zdraví obyvatel a narušení životního prostředí. V rámci prvního odběru nezávisle na vývoji počasí byly postupně odebrány vzorky ze všech 9 posuzovaných lokalit. Byly odeslány do laboratoře, tam proběhnou analýzy. Pro každou lokalitu je to jiné, ale většinou se zjišťuje obsah kontaminantů, jako jsou ropné látky, polyaromatické uhlovodíky a především kovy. Jediným potenciálně nebezpečným místem podle první analýzy je někdejší skládka neutralizačních kalů poblíže Bublaranče. Právě dlouhodobý průzkum by mohl napomoci v rozhodnutí, zda je skutečně nutné provést zabezpečení skládky. Závěry z monitoringu budou k dispozici nejen radnici, ale budou postoupeny také odboru environmentálních rizik a ekologických škod Ministerstva životního prostředí a dalším zodpovědným místům.